Ahoj, vítejte u dalšího videa Cigareta Fans. V tom dnešním se podíváme na elektronický grip Tesla, který si akorát prošel naším zatěžkávacím testem. Mrkneme se, co se tam u něj dá nebo nedá nastavit, tak nějak si zhodnotíme, jak nám to teda fungovalo a nefungovalo a opět vyřkneme nějaký závěrečný ortel nad tímhle s tím gripem. Tak jo, jdeme na to. Takže tady už jsme u bližšího pohledu na Teslu. Je to v takovéhle krabičce, když to otevřu, tak tady vidíme, tady je nějaký originální manuálek, takový pidi, si dáme stranou a tak to vám to tedy dorazí. Tohle si dám stranou. Na jedné straně tedy spínací tlačítko, na druhé ovládací tlačítka plus display. A sem se teda vkládá baterie 18650, klasická. Pokud to otevřu, tak je tady jeden droboulinký problémek, nevím, jestli to na tom videu bude vidět. Když to zakryju. Tady ze spoda je vlastně volný přístup pod ten displej, takže pokud jste někde v nějakém prostředí, co je trošičku prašný nebo něco, tak se vám bez problémů tady na to sklíčko ze spoda dostanou nečistoty. Vidíte, že i mě se tam teda dostali a to jsem vlastně to nosil jenom volně. Nikde jsem teda nalez do žádné fabriky, kde by se nějak prášilo nebo něco. A je v pohodě teda možnost použít tam baterie klasický s plochým pluspólem, tak i normálně s tím vystouplým pluspólem. Protože je to takhle, vlastně jsou tady takový průřezy, tak vám i podle toho, jakou barvu baterii máte, tak vám to vlastně může i měnit takhle z barvy, takže to je i vlastně takový trošku i designovka. Pokud máte baterie po různých barvách, tak vlastně co baterie, to trošičku změna. Takže i tohle s tom je to poměrně zajímavý kousek. Rozhodně je vizuálně mně osobně hodně povedené, nebo z mého pohledu, nebo na můj vkus hodně povedená ta Tesla. A asi pokud bych neměl žádný jiný grip a měl bych se v současné době rozhodovat pro nějaký grip, tak by to u mě asi ta Tesla opravdu vyhrála, protože je i lehká, je to vlastně nějaký, typnul bych to, že to je nějaký hliník nebo nějaká taková slitina lehonka a vizuálně mě opravdu hodně oslovuje. Není tady nikde nic vysloveně ošklivě ostrýho, je to všechno hladký, i když teda jsou tady vlastně ty jakoby herboly, tak jsou ale vlastně poměrně rozumně udělaný, že nemají jakoby vysloveně ostrý hrany. Je to příjemný do ruky. Nahoře je klasický vlastně 510-kový závit. A pár rozumných nastavení. Takže budeme se podívat teda na to nastavení a na to ovládání. Takže tady to máme v detailu. A pěti klikem testu nastartujeme. Tesla systém on, vidíme, že teďka nám systém najel a máme standardní ovládání, tedy plus, minus, vidíte, že já tam mám teďka vlastně režim wattů, nikoliv voltů, a to z prostého důvodu, pokud u Tesly nastavíte si režim wattů, tak při výměně baterie si vše
si veškeré nastavení pamatuje, vlastně i tu úroveň toho výkonu, kterou má poskytovat. Pokud máte přepnutou testu na volty a vy budete vyměňovat baterie, to nastavení těch voltů se resetuje, takže si to znova zase musíte nastavit. Takže to je hlavní důvod, proč teda tam mám nastavenou vatáž, a to je teda lenost. Takže není to v tom, jako že bych nějak preferoval mít to nastavený na vatáži, že se to potom chová nějak lépe třeba. Tak, ale teďka už teda jdeme k tomu systému nastavení a k tomu, jak se dostat do menu. Tesla má pár funkciček drobných, takže do menu se dostáváme tak, že držíme přibližně 8 vteřin tlačítko plus a ve chvíli, kdy jsme v menu, tak vlastně tu nějakou položku, kterou chceme změnit, vlastně rotujeme tlačítkem minus. Takže si to ukážeme. Nejdřív ještě, když vlastně si tam, než tam budeme, tak si všimněte, že když chvilku budu držet tlačítko plus, tak se mi zobrazuje odpor něčeho, co tam mám nasazeného. Tam teďka nemám nic, takže já tam teďka vrazím nějakýho odio. Aspoň. Takže tam ody. Opět se mi zdá, že Tesla trošičku podměřuje, že mi zobrazuje 1,4 ohmu, přičemž třeba pro vary, e-vik nebo e-motion mi zobrazují nějakých klasických 1,6 ohmu. Takže jdeme tedy dál. Když podržím krátce minus, tak vidím napětí v baterii, jaká je jakou má ještě kapacitu. Ale jdeme již do toho menu. Takže mačka plus. A jsme na prvním položce, kterou vidíte, teďka rotuju. Můžu si přepínat buď to teda z power, přičemž to je vlastně vatáž, anebo voltáž. A v tento okamžik, když tedy máme volty místo vatů nastavené, rozpětí je od 3 do 6. A vidíte, že to jede kolem dokola, takže půjdeme tedy na další položku. Opět drží plus. Tak vidíme, že tam tedy power. Voltáž, dáme si power. Jdeme na položku číslo 2 a to je vlastně informace, která se nám má zobrazovat na displeji, a buď to teda se nám tam zobrazuje stav baterie nebo voltáž, nastavená v případě vatáž, a nebo odpor. Můžeme si vybrat. Tato informace se nám potom, podle toho, co si zde zvolíme, tak tato informace se potom zobrazuje při potažení, při stisknutí a potažení na displeji. A potom máme třetí položku. Zase se proklikneme do menu. A to je třetí. A to je úplné vypnutí nebo zapnutí displeje. Tato položka, vlastně, když ji přepneme nebo zapneme, tak při stisknutí se nám potom vůbec nerozsvěcí displej a vůbec nám nedává žádné informace. Je to jenom v podstatě jakoby šetřící režim, i když ten displej sežere 0,0 nic, ale pokud to někomu vadí, může si ten displej prostě vypnout. Takže to jsou tedy základní nastavení, plus je zde ještě možnost, že si můžete uzamknout teda nastavenou vatáž nebo napětí. To uděláte tak, že podržíte obě dvě tlačítka najednou.
Tak, teďka se tam objevil log a v tento okamžik je vatáž nebo i případně voltáž by byla uzamčena a nedá se nějak měnit. Fungují jenom teďka teda ty informace pod minus o kapacitě nebo stavu baterie a odporu atomizéru. Plus samozřejmě normálně spínací čudlik funguje taky, ale nedopatřením si teďka nemůžete změnit tu voltáž. Tak. Toliko tady k tomu bližšímu pohledu na Teslu. A už si teda půjdeme zabafat a říct si nějaké to závěrečné zhodnocení. Takže tady jsme u Tesly. Mám nasazený audio, budeme si párkrát potáhnout. Vidíte, tak s odim takřka žádný problém. Trošku kápnu. Super, tak tady vezmu Kagra. Žádný problém. Tak jako další zkoušíme schválně i toho ECAKa, jak se bude chovat. Tak. Taky bafé. A máme teďka ty klasiky, to znamená 306LR. Žádný problém. A klasickou 510. Taky není problém, akorát musím stáhnout tu vatáž a trošku si ji dokápnu. Žádný problém. Tak jo, to znamená, vrátím se zpátky na audio. Tak a co Tesle můžu říct? V podstatě za celou dobu používání absolutně vůbec žádný problém, nikde s ničím. Jediný, co jsem říkal, je, tak jediný drobný problém byl u toho, když se vyměňuje ta baterie tedy a jsou nastavené volty, takže se vlastně nuluje. To je jediný problém, jakmile máte nastavenou ale vatáž, tak v podstatě vůbec není žádný problém. Tesla si pamatuje vaše poslední nastavení.
Nic neslejzá vlastně barva nebo ten, to pochromování nebo co to je vlastně drží, nikde nic není žádný problém a jednoduchý nastavení, celku intuitivní, nikde žádný složitosti, takže tohle je taky naprostý v pohodě. Já k tomu musím dodat asi to, že pokud bych třeba například neměl provary a teďka bych měl začínat s vapováním a měl bych si pořídit nějaký grip, tak z největší pravděpodobností by to teda Tesla u mě asi vyhrála. Protože vizuálně, designově se mě opravdu líbí, jak je provedená a nemám nějaký vysloveně proti tomu žádný zádrhel. A je lehká, snadno ovladatelná a asi by to u mě teda vyhrála. Toliko. Tesla samozřejmě musím dodat, že pro Teslu a i pro Vamo v tom minulém videu u Vamo jsem to zapomněl zmínit, jsou k tomu i klasický velký český manuály, kde najdete veškeré instrukce, jak to teda ovládat, co a jak a proč. V češtině samozřejmě. Takže i to je další velký plus. S tím, že teda na tom můžete používat v podstatě všechno, co má 510-kový závit. Takže toliko k Tesle a u dalšího videa zase. Ahoj.